Já vás všichni vítám v amfiteátru základní školy ve Zdechovicích 2. září léta páně 2019, abychom společně zahájili školní rok s neuvěřitelným číslem 2019-2020. Na začátku bych chtěl přivítat pana starostu Radomíra Stříšku. Dobrý den, zdravím všechny a předávám zase zpátky panu řediteli. Tak, já bych na začátku nejdříve rád vyhlásil výsledky korespondenční prázdninové soutěže. Vítězem s největším počtem prázdninových zastávek se stává žák 5. ročníku Filip Hála. Děkuji za pohledy. Zvláštní cenu v korespondenční soutěži získávají sestry Sofia a Julia Ostrížovy. Tak, já bych strašně rád zahájil školní rok a do tohoto školního roku bude tým základní školy nastupovat ve stejném složení jako loni. A protože naše škola má to štěstí, že má velmi hodné a milé patrony, tak mi dovolte, abych tady v amfiteátru přivítal paní Moniku Absolonovou, kterou pozvu sem nahoru na pódium. Monča se k nám vrátila po splnění mateřských povinností a protože dnes Tádík nastoupil do školy, tak Monča se nastupuje zpátky do školy jako školní patron. Dobrý den. Já jsem se na vás těšila, ale já mám pocit, to už asi 5 let, možná díl, co jsem tady byla. Vždycky čtu akorát ty přání. Takže vlastně ty dětičky, které už třeba minulý rok chodili do školy, já teda neviděla. Takže já bych se vám ráda představila, jmenuji se Monika a zpívám. Proč nás týden rozdělí, to nám nesedí. Svět zná tvář mou najednou. A pozvu sem žáky 5. ročníku. Jaroslav Čipčala. Jaro, pojď k nám. Daniel Čučvaga. Adam Forst, Filip Hála, Kačka Hrušková, Kristian Jung, Petr Slavík a Tomáš Vacek. A tak pan ředitel postupně představil žáky jednotlivých tříd. Ve 4. třídě byli Samuel Čelka, Kristian Licek, Julia Ostrížová, Andrea Růžičková, Eliška Tranová a Evelína Pavlová. Nejpočetnější byl 3. ročník. Adam Beran, Natálie Beranová, Anička Bolerovičová, Maty Gabor, Nikol Hálová, Aneška Holubová, Maty Kaňuka, Boris Kvasnička, Eliška Mucerová, Daniel Novotný, Laura Panchártková, neboj, nezapomněl jsem, Helen Štefková, David Nguyen, Valentína Urlichová a Klára Klímová. Ano, náš nejpočetnější ročník. 2. ročník tvoří Nikita Čučvaga, Jirka Dostál, Honzík Filip. Toto to musíš nahrávat, ale už běží člověk. Adélka Horáková, Tobiáš Ješčenko, Jana Jezdínská, Amálka Loubová, Matyáš Myslivec bude také patřit do 2. třídy, Tomin Gujen, Dan Růžička, Tonda Stehlíček, Bibi Šubertová a Kuba Vacek. Tak já poprosím pana starostu, aby se ujal místo královny českého popu pasování, protože Monika nebude sekat hlavy. To bude dělat pan starosta. Tak, první odvážný.
A dnes si může, nebo ode dneška si může říkat žák základní školy. Vojta! Tak Peťa to zvládl. A ty jsi ve škole? A co tam šťastný? A ty to, jak máš tam jedničky, jo? Monča je zvyklá na pódium kolegyně, ne? Kája. Tak Kájo, pasuju tě na prvňačku. Gratuluju, že jsi takhle zvládla. Tady máš takovou Máju, ať se tě ve škole starosta vytáhne. Jak se jmenuješ? Máťa. Máťo, tak Máťo, pasuju tě na prvňák. Ono to vypadá, že pan starosta je Mikuláš, ale není. Tak Máťo, máš tamhle, začni od kraje. Moc už tam ve škole, co ti tam vidí, jak to všechno jde. Tak ahoj, jak se jmenuje? Jak? Klárka. Tak Klárko, pasuju tě na prvňačku. Palu. Tak Filipku, ahoj, vítám tě, pasuju tě. Ten starosta se nemůže ani rozmáchnout tím mečem, jak Filip připlusa. Tak ahoj, Filipku. Pasuju tě na první polu. Tady máš Máju, jsi chytrý jako Mája, nebo vy? Tak ahoj, tak je vítám. Vlastně mladší a jednou budeme vítat nejmladší. Tak ahoj, Sošinko. Pasuju tě na prvňačku. Tak já se zeptám Moni, jaké jsou pocity maminky, která vedla dneska ta díka do školy a teď tady předávala, ty děti jsou skoro stejně vysoké, takže první klasy, jak to bude za 2-3 roky, až bude ta díka do Zdechovic do školy? Tak musím říct, že kdybyste byli blíž ku Praze, tak neváhám a budu se snažit sem Tadeáše umístit, stejně tak Matouše. Byla tou první, zůstává tou největší, když je malá, a je nám tady vždycky velmi srdečně vítána. Teď královnou jsem já a hod mi vzdávařím. Já jsem hrozný, já se jako furt dojímám, to je peklo, řetězek, omlouvám se. Tak prostě všem dětem přeju, aby se vám ve škole líbilo, což ve Zdechovicích podle mě jde úplně snadno, aby vám to šlo, abyste si to užili. A pamatujte, že se netěšte do dalšího ročníku. Užívejte si ten ročník, který je, ono to jako takhle a je konec. Nebo konec. Začátek úplně jiných věcí, které jsou taky zajímavé, je zase jinak. Já bych se vrátila na základku hned. Teda vynechala bych chemii, tam mi nešla. Tu bych vynechala, periodická soustava prvků není můj koníček. Monika Absolunová. Já jsem říkal, že Monika je naším andělem, protože my si jsme ve spojení neustále. 5 let to opravdu nevyšlo, protože Maroš byl tím vzorným kamarádem, který vždycky zaskočil Moniku. A protože Monča je v hlavní roli současnosti maminkou, tak si... Rozloučili jsme se s patronkou a hurá do školy.
Tak můžete otevřít. A pravou nohou, víme, která je pravá. Tak pravou. A prděli, jestli si najdou svoji značku. Kdo neví, podívá se. Značku. Máš, podívej se, podívej značku. Hej, podle deníku. Já vás tady všechny vítám, hlavně vítám prvňáčky, kteří si poprvé sedli do své lavice, aby si vyzkoušeli, jaké to je být opravdovým školákem. Pán ředitel už venku říkal, že my tady ve třídě se budeme učit a soutěžit s Májo. Kdo se možná pořádně rozhlídl po třídě, tak tady tu Máju někde našel. A my zítra budeme hrát děti první soutěž. Já se vás budu ptát, kolikrát jste ve třídě tu Máju našli? No a protože si budeme povídat o té Máje a o včeličkách, tak na lavici máte obrázek Máji. Prvňáci tam mají Máju, která nese tušky do školy. Takže si děti na chvilinku vemte obrázek před příškolky, otevřete pastelky a zkuste tu Máju hezky vybarvit. Výborně, tak a Péťo, všechny děti obejdi. A děti, kdo dostane od Péti bonbon, tak já se pro dnešek s vámi loučím. Naschledanou. My si to zítra řekneme. A můžete jít dolů do tělocvičny. A tam už čekalo loutkové divadlo Kozlík. Ahoj, děti. Jestli pak víte, kdo já jsem? Kašpárek. Jasně, Kašpárek. A dnes jsem k vám přišel vyprávět pohádku o dlouhém, širokém a bystrozrakém.